Kapitola sčítání 9 plus odčítání 11 minus strana 10 cvičení 3 přečteme si zadání Dokreslete velkou ručičku hodin No tady do toho bych se nejraději nejdříve nepustil a raději bych si to na něčem procvičil Tady je takový test Označte jaký čas zobrazují hodiny tyhle ty. Velká ručička je na celé, nahoru na 12 a malá ukazuje přesně na čtyřku. Čili to jsou čtyři hodiny. Kde to je napsané? Je půl, je čtvrt, jsou čtyři hodiny. Tato možnost je správně. Jdeme dál. Velká ručička ukazuje na trojku, to znamená, že je čtvrt. To je u A a u D. ale čtvrt na kolik? Malá ručička za osmičkou běží k devítce, čili je čtvrt, na sedm to ne, na devět. Tuto možnost vyberu. Jdeme dál. Jú, velká ručička dolů. To je půl, kde pak máme napsáno půl. Je půl, možnost A, je půl, možnost D. Půl, malá ručička, je na půl cesty k sedmičce. Je půl sedmé. Ještě jeden. Velká ručička nahoru, celá a přímo na desítku. Je 10 hodin. To by bylo tady. Fajn. Zbytek testu si asi doděláte ve škole. Vrátíme se do cvičení a jdeme dokreslovat ručičky. Takže tři hodiny. Přesně tři hodiny. Čili celá hodina. Velká ručička ukazuje přímo na dvanáctku, malá ručička přímo na trojku. Tři hodiny. Je čtvrt, čili velká ručička uběhla čtvrt kruhu na trojku, čtvrt na čtyři, ano, malá ručička běží ke čtyřce, půl čtvrté, velká ručička uběhla půl cesty, půl kruhu, ukazuje dolů na šestku, půl čtvrté, zkontrolujeme malou, ano, běží ke čtyřce, půl čtvrté. Čtyři hodiny, čili zase celá. Když je celá, ukazujeme nahoru ručička a přesně na čtyřku. Čtvrt na pět, takže víme, že čtvrt to je na trojku, jde to k pětce, ano, kousíček za tou čtyřkou. Půl páté, takže velká ručička ukazuje dolů, na půl a tady malá ano, mezi čtyřkou a běží k pěce. Ručičky jsme domalovali, není lehké je přesně namalovat tak, aby ukazovali správně. Musíte být opravdu precizní, takže se dejte do práce.